Pozvání NTK k videorozhovoru přijal pan inženýr Jiří Kůz. Dobrý den. Dobrý den. Předseda Asociace nanotechnologického průmyslu České republiky, propagátor nanotechnologií a spoluzakladatel společnosti Nanospace, technik s humanitním přesahem a, jak o něm říká jeho dcera, vizionář a idealista. Vítám vás ve videorozhovoru s NTK. Pane inženýre, úplně první otázka. Když si vzhledem k situaci teďka vygooglím spojení koronavirus a nanotechnologie, tak v podstatě nejčastějšími odpověďmi, které mi vyjedou, tak budou kvalita nanovláken pro výrobu roušek, pochopitelně, respirátory s nanofiltry, které dokážou ten vir zahubit, dále speciální nanopostřik, kterým například plzeňské podniky čistí vozy MHD a jejichž ochrana slibuje vydržet až rok, nebo třeba nanosenzory, které by díky dechovému testu detekovaly onemocnění COVID-19. Hmm. Zapomněl jsem na něco, nebo je to tak zhruba v kostce to, o čem se v současné době nejvíce mluví? Tak jednak je to záležitost té nanomembrány, která je vlastně unikátní tím, že dokáže zachytávat vlastně ty kapenky s viry a bakteriemi, ať už je teda součástí respirátoru nebo třeba roušek. A potom vlastně jsou to technologie, kde se používá fotokatalýza. To myslím, že jste tam neměl. Jo. To jsou vlastně nátěry, které v českém prostředí známe to FN Nano, které vlastně můžete natřít na zeď, strop, ale v místnosti nebo i venku na fasádu. A funguje to tak, že tam jsou vlastně ten nátěr, potom když se to natře, tak tam se vytvoří nanokrystalky oxidu titanu. Oni spouští chemický proces, kterému se říká fotokatalýza, která vlastně jakoby rozpustí, v uvozovkách spálí, jo, ale je to vlastně chemická reakce, která rozpustí všechny vlastně organické molekuly, které se přiblíží k tomu povrchu, a to mohou být zase bakterie, ale i ty viry, včetně třeba koronaviru. No se to pak objevuje jako různé nástřiky, to z té Plzně, to není česká firma asi jste na ní zapomněl. Pak, co se týká těch nanosenzorů, tak to jsou nějaké směry vývoje. A vždycky, když dostávám otázky, kde se vlastně ty nanotechnologie prosadí nejvíc nějaké blízké budoucnosti, tak tam jako jednu z těch 4 nebo 5 oblastí říkám, je to senzorika, někdy se mluví o pervazivní senzorice, senzorek všude v našem oblečení a na, já nevím, na budovách strojí nebo třeba našem těle. A tam samozřejmě je i ta detekce různých biologických nebo chemických substancí. Ale je to spíš věc, která přichází. Není to teď ten současný boj, se odehrává více hlavně na bázi těch nanomembrán jako součástí vysoce efektivních ochranných prostředků a pak vlastně na bázi těch speciálních samočistících nátěrů, které dokáží likvidovat ty patogeny souzduší. Takže tohleto bude spíše taková hudba budoucnosti, dá se říct. V současnosti se tedy nejvíce už jak jste zmiňoval sám o rouškách, roušky z nanovlákny. Nedávno se ukázalo, že Česká republika jich neměla úplně dostatečné množství, respektive množství, které by dokázalo uspokojit ten trh, který okamžitě závratně narostl po vypuknutí pandemie, což znamená, že se začaly dovážet z ciziny. Zároveň se ale objevují první firmy, které je začínají vyrábět i u nás, jak tady v Česku, pomáhají dokonce při jejich výrobě i vysoké školy. Mě zaujalo, že se objevily články, že roušky dovážené z Číny nejsou až tak kvalitní, že my tady v Česku, jakožto na novelmoc, si dokážeme vyrobit kvalitnější zboží. A moje otázka zní, je opravdu nutné, aby takové roušky, případně ty respirátory, měly nějaký certifikát, nebo stačí prostě záruka nebo nějaké ujištění, že jsou vyrobeny z nanovlákem? Jak vlastně poznáme tu kvalitu? Víte, tady je třeba odlišit několik věcí. Jednak je normální běžná rouška, to, co se sem dováží z Číny, to jsou běžné roušky, jo. To nemá z nanovlákny nic společného. A i ty respirátory, co se sem zatím dovezly, té třídy FFP2 nebo N95, UKN95, že to je ta azijská norma, teda je ekvivalentem, tak to jsou respirátory z nějakých, pravděpodobně nějakých kompozitních materiálů nebo nějakých laminátů z netkaných textilí, které mají ten záchyt těch částic, nějak jak to ta norma vyžaduje. A co se týká vlastně těch roušek s nanomembránou, těch výrobců na světě není moc, tak
ty jsou blíž ne té běžné roušce, ale právě těm respirátorům s vysokou efektivností záchytu malých částic ze dvou důvodů. Jo, ta nanomembrána, někdo, když se řekne výrobu nanovlákna, tak si představuje nějakou velmi tenkou niť, která se někde natáčí na nějakou špulku a pak se s tím něco šije, ale tak to není. Ta nanomembrána, ať už je to v tom vlastně českém vynálezu stroji NanoSpider nebo těch technologií je několik, tak se vyrábí, nebo to nanovlákno jako taková jemná pavučinka. Jo? Si můžete představit jako skutečně takovou velmi jemnou pavučinku, kde ta válkenka jsou tam cikcak tak různě přes sebe. V podstatě je to netkaná textilie, jo? Která je taky vlastně takový slepenec vláken, ale to, co vlastně je tou vysokou předanou hodnotou na filtraci, jo? Včetně toho záchytu bakterií, těch kapének s bakteriemi a viry, tak to jsou jednak otvůrky v té nanomembráně, které jsou velmi malé, ono už to nano naznačuje, že to bude něco v nanometrech, takže ty otvůrky bývají nějakých, já nevím, 80, 100, 150 nanometrů plus minus. A zároveň ta vlákenka jsou velmi tenká. Když to porovnáme s lidským vlasem, tak se často vlastně se dává takový poměr jedna, že je to jedna tisícina lidského vlasu, což zhruba, tak to je někdo, zase záleží na technologii, některá jsou silnější, tenčí, ale jsme někde v těchto těch rozměrech. Mě třeba, pardon, že vás přeruším, mě třeba zaujal ten příměr, který jste někde říkal, a sice, že nanometr k metru je třeba jako tenisový míček země koule. No, ono je to jako spíš jako cvrnkací kulička země koule. A potom jsem to opravil, někdo mě na to zohlednil, že pořád ještě je to menší, se to fakt přepočítá na tu jednu miliardinu metru. Ale já jsem chtěl říct jinou věc, takže ty membrány, oni mají malé otvory, ale zároveň tou tenkostí těch vláken se tam začnou uplatňovat takzvané slabé atomární síly, které mají označení van der Waalsovy síly, jich několik typů, které, když to úplně laicky zjednodušíme, tak působí jako takové magnety na velmi malé částice. Tam, když se díváte třeba na záchyt té nanomembrány, kde máte na ose vlastně X, tam máte velikost té částice, která se zachytává, a na té ose Y bude procento toho záchytu, tak zjistíte, že tam ta kritická hodnota je někde kolem, já nevím, nějaký, myslím, asi 300 nanometrů, ale když se zmenšují velikosti těch částic, je to najednou roste nahoru. Jo. Ta křivka má tvar vlastně U, což je právě důsledek toho, že ty velmi malé částice jsou přitahované jako magnety těm nanovlákům, oni se na ně v uvozovkách nalepí. Jo. A když potom uděláte nějakou textilii, jo, kde tu tenkou pavučinku vy nemůžete samu o sobě z ní žádnou roušku nebo respirátor nemůžete udělat, protože byste ji roztrhal jenom, jak byste s ní manipuloval, ne, velmi tenká. A tak se to dělá tak, že se dá mezi dva materiály, ať už jsou to netkané textilie nebo nějaké kompozitní materiály, takže ona je tam schovaná jako sandwich, jo. Když si koupíte hamburger, jo, tak tam vevnitř máte ten sýr, ale držíte tu housku, jo. Tak je to tímhle způsobem. Tak s tím už se dá potom pracovat, z toho se dá vytvarovat respirátor nebo se z toho dá ušít rouška. A pak, když přiletí ta kapénka s těmi viry, bakteriemi, která má, nebo v literatuře, když to dohledáte, tak zjistíte, že ty velikosti jsou od nějakých 500 nanometrů do, já nevím, jednotek mikrometrů. Tak ona nemá šanci se nějak dostat přes tu membránu, protože zároveň, když by začala vysychat, tak ty viry a ty bakterie, oni jsou přitahované těmi tenkými vlákny, tak se vlastně na ně nalepí. Pak se ještě používají takové triky, že existují membrány, že jí dopujete třeba nanočásticemi stříbra, které proti, třeba když se jedná o bakteriální nějaké infekce, tak jsou pro ně smrtící, jak oni se nalepí na to vlákno a jsou ještě jsou inhibované. Tak ještě takové věci se tam dají dělat. Takže když si to potom vezmete, že máte na jedné straně úplně ty obyčejné roušky, ať už z Číny nebo odkudkoliv, tak a budete mít nanovlákenou roušku, tak ona nepatří vlastně do té skupiny těch běžných roušek, ale patří k těm respirátorům těch vyšších tříd, té dvojky nebo trojky nebo FFP2-3, kde vlastně už dokážete zachytávat tyhle ty velmi velmi malé částice. Jo. Tak to je jako důležité si uvědomit. A vy jste tam mluvil o tom, že
výroba nebyla tak vysoká, nebo tak, ono je to spíš tak, že Česká republika je vlastně pro nějaké menší výroby v Dánsku je vlastně jedinou evropskou zemí, kde se opravdu ve velkém vyrábí nanomembrána. Jo. Ale v těch normálních dobách se ta nanomembrána používá na různé, já nevím, filtrace, nebo my třeba v mé vlastní firmě ji používáme na výrobu protiroztočivých lůžkovin. Ta výroba roušek tady až tak předtím, než začala tahle ta koronavirová, já nevím, krize, epidemie, tak tady neběžela, kromě jedné české firmy, která ale zase tu membránu nakupovala v Číně, vyráběla to tam, tak to tu nebyla. V momentě, kdy došlo vlastně tady k té situaci, tak se vlastně ti výrobci, kteří se nějakým způsobem roky angažují v těch nanoplákaných aplikacích, tak začali vymýšlet vlastně do spuštění výroby. To byl případ vlastně toho mého nanospace, že jsme tam během 2 dnů udělali střih roušky a poskáněný materiál. Vedle toho třeba tradiční výrobce roušek, Batis Medical, tak vyvinul nanovlákenou roušku a nakoupil tu membránu, začal to dělat. Tak se vlastně došlo tady k té aktivaci a překlopení, jo, jako toho předchozího nějakého biznisu nebo aplikací do té roušky, které jako je to pořád vlastně to stejná aplikace té filtrace. Jo. Takže říkat ano, tady nebyli jsme nějakým velkým výrobcem nanovlákenou roušek, nebo téměř žádným, jo, krom teda té jedné firmy, co to ale vyráběla jinde, ale během velmi krátké doby jsme se jim stali. Jo, a dneska vlastně tady máte několik průmyslových výrob opravdu membrány, od té největší v Litvínově až po další, já nevím, ve Zlíně, v Karouplek, plus teda to, co dělá Technická univerzita, tam je firma Elmarko, která vyrábí stroje, ale má vedle toho, jak je testuje, že má to, tak tam má i výrobu membrány, tak ta teď něco vyrábí, tak a nechci říkat přes noc, ale v uvozovkách jsme se stali opravdu tak určitě největším nebo jediným evropským výrobcem nanovlákených roušek, které prostě jsou na úrovni toho záchytu, na úrovni těch respirátorů. No to jsem se právě chtěl doptat další otázce, vy už to trošku naťukl. Se vlastně pokládáme za nanovelmoc, o čemž vlastně vznikl i stejnojmenný dokumentární seriál. V logu asociace je dokonce nápis Česko je nano. Vy jste zmínil Dány, nicméně já jsem si našel, že v Evropě jsme jediný stát, který průmyslově vyrábí nanovlákené membrány a výrobky z nich celkově, myslím celý ten trh. A moje otázka na to zní, my jsme, samozřejmě tuto krizi nikdo nepředpokládal, ale my jsme opravdu nebyli schopni tu poptávku roušek jakoby na první dobrou pokrýt. Tam opravdu jakoby nešlo něco podobného třeba předvídat. Tak šlo to předvídat, jo. Jo, to je, ale to jsou, víte co, na poboji je každý generál, tak já jakkoliv třeba můžu naši vládu lečem kritizovat, tak já si myslím, že minimálně vlastně v tom lednu, kdy to běželo, tak tam vlastně došlo k vyprodání, jo. To všeho během několika hodin. Na konci ledna. A to byl vlastně ten moment, kdy možná osvícená vláda, ale je to fakt těžko kritizované, ale ten moment, kdy se to dalo všechno startovat nebo nastartovat a mohli jsme tou velmocí nanorouškovou se stát mnohem rychleji, ale prostě proběhlo to, jak to proběhlo. A to, co vlastně já tady pozoruji, co se tady děje, tak je vlastně tomu někdy říkám, to je národ sobě. Jo. My, jak jsme technologická země a národ kutilů a to máme tu minulost, že jsme, jak jsem část života nebo část toho mládí strávil za toho bolševika, že jo, kdy si pomohl nekoupit zesilovač ke gramofonu, ale vyráběli jsme si ho, že letali jsme ty plošné spoje. A to tady nějak, a to se teď vlastně ukázalo, kdy se i to centrální jaké zásobování těch ochranných pomůcek se fakt to rozpadlo a nebyly. Tak najednou došlo k té aktivaci od těch obyčejných lidí, co začali šít na svých strojích roušky z bavlny, až po vlastně ty nanotechnologické firmy, jako vlastně jsme to byli my, jako Nanospace, Pardam, Spur a další, že velmi rychle na to zareagovali, začali ten produkt vyrábět. Vy jste se ptali na ty certifikace, tak tam ty membrány sami o sobě mají test reporty, mají prostě nějakou certifikaci ze závislých zkušeben na průnik nebo
na tu filtraci. Samozřejmě ty produkty, co myším jako Nanospace nebo dělá Sportakty, ty se tečí jako nouzová vlastně věc a postupně ten z nás, kdo bude v tom pokračovat i v další době, tak že na tom třeba ten spůr pracuje další, tak z toho potom udělá normální produkt s veškerou vlastně tou certifikací, ale ty membrány sami o sobě jsou dlouhodobě certifikované. My jsme třeba část těch roušek nebo větší část vyrábíme z membrány z Nanotexu a oni mají tu antivirovou nanomembránu už řadu let, jo, testovanou a certifikovanou. Tak to není, že by jsme nějak si vyrobili, nechali vyrobit nanovlákna. Teď tomu nějak věříme, že tam jsou ty otvůrky a nervalsový síly, tak to zase není. Ještě mě napadlo, abychom zůstali ještě na chvíli u těch roušek, tak v Liberci se teď rozjela velká výroba, sice až 100 000 kusů za jeden den, přičemž výrobci slibují prodejní cenu 10 korun. Mě zajímá, jde jakoby o plnou, o tu dotovanou cenu, nebo reálnou, která... No, tam je velký mediální šum, jo, kolem toho. Tam vlastně se nejedná o výrobu roušky, ale o výrobu vložky, jo, vlastně kousku jakoby nějakého obdélníku. Té nanovlákené, toho nanovlákeného laminátu, který by si měli lidé vkládat do svých bavlněných loušek s těmi kapsami. Určitě je to jeden z dobrých počinů, který pomáhá tu situaci nějak zachraňovat, jo, nebo pomoct těm, jak zdravotníkům, tak těm obyčejným lidem se chránit, jo, před tou infekcí. Mm-hmm. Mimochodem máte krásného psa, jsem vám chtěl jenom říct. Tam bude pobíhat za námi. Napadlo mě, když jsme u těch čísel, tak máte třeba nějaký údaj, kolik vlastně těch roušek teď denně dokážeme vyrobit a kolik se jich třeba jako spotřebuje? No údaj, já... Jako přesný asi ne, ale třeba zhruba, jo? Přesný, já když budu mluvit za nás, to my fakt nouzově šijeme z nuly na nějaké množství, tak my teď denně vyrábíme asi 8 000 roušek a teď nám najede zítra nebo pozítří další technologie, nějaké ultrazvukové svařování, kde to možná dokážeme povýšit až na 20 000 denně. Vedle toho třeba Batist Medical na svých stránkách tam deklaruje, že také na vyšší výroby a že dokážou jít potom až do nějakých milionů měsíční produkce. Totéž Spur, to je zlínská firma, která měla tu výrobu membrány taky takovou okrajovou, ale hned, jak se došlo tady k té krizové situaci, jak to zrestartovali, dokonce tam nějak koordinují výrobu roušek, tak teď spustí v pětnu další linku a taky tvrdí, že mohou jít až do nějakých milionů. Takže ta produkce teď, jestli denní, může být řádově ve stovek tisíc. Jo. Další věci, co dělá Pardam v Roudnici, který jednak teď spouští už jako navýšenou výrobu nebo poloautomatickou výrobu jejich respirátorů, tak vedle toho jedou membránu pro šití roušek a různě to tak dodávají, nebo i to darovali řadě prostě těch dílen, které od jálem řádových sester a podobně na šití. Takže já bych si typoval, že teď to denně možná půjde, ale určitě půjde do nějakých jednotek stovek tisíc. A ta kapacita neustále stoupá nahoru. Takže se začínáme potom v té měsíční potřebě pohybovat opravdu v milionech, možná to budou desítky milionů, těžko říct. Jo. Tak takhle nějak to je. Nikdo vlastně na druhé straně neví, jak ta potřeba, protože ona pořád roste, tak kam dál poroste, nebo jestli se stabilizuje, jak bude vypadat vůbec ta situace dál, jestli vláda nějak zmírní ty kroky, ale vedle toho třeba to nošení roušek se stane nějakým standardem třeba na celý rok nebo na další, to nikdo tohle nedokáže odhodnout, ale v každém případě ta zaktivovaná výroba nanovlákných roušek má potenciál velmi rychle vyšplat až na nějaké miliony kusů měsíčně, možná potom i třeba denně, jo. No mě zajímá, vy už jste to vlastně trošku nakousl předtím. Jedná se teďka při té výrobě těch nanoroušek o 100% jakoby nějaký nárůst oproti tomu, co tady bylo předtím? Nebo jinak řečeno, máte přehled, jako jaká byla ta situace před vypuknutím té pandemie? Kolik roušek se třeba k nám dováželo, kolik jsme jich a podobně? No předtím, tak já mám přehled jenom o těch nanovlákných rouškách a tady skutečně byl vlastně
takový jediný výrobce nanovlákené roušky byla firma Respilon, která tohle nevyráběla v České republice, jo, která vyráběla, nebo pro kterou vyráběly ty roušky nějaké jedna nebo dvě čínské firmy. To přesně prostě nevím, to už je jejich know-how, ale nebyla ta výroba tady a ti vlastně tím byli známí. A druhý vlastně výrobce, který do toho šel, ale který se vlastně to začal dodávat až v té době té pandemie, ten Batis Medical předtím neměl nanovlákenou roušku. Takže tady nebylo tady vlastně nic, ani ten požadavek nebyl, jo, protože pro tu běžnou potřebu, já třeba znám ten profil zákazníka té antivirové roušky, protože, jak jsem vám říkal, tak ten Respilon jsme vlastně jako první onlineový e-shop tady prodávali už někdy před nějakými 4 roky jsme s tím začali, tak byli převážně lidé s nějakým onkologickým onemocněním nebo s nějakou poruchou imunity, kde ta potřeba se chránit vlastně proti tím bakteriálním virovým infekcím je mnohonásobně větší než vlastně u běžné populace nebo u běžných spotřebitelů v nemocnicích. O to ta poptávka nebyla taková, ona taky ta nanovlákná růžka je mnohem dražší než ta obyčejná ústenka. Jo. Tak takhle ta situace vypadala. Ty prodeje řádově byly roční, možná v nějakých 100 000 kusů, nebylo to nic vůbec nic závratného. Proto tady ta výroba nebyla, protože ta poptávka potom nebyla taková. Já bych se teď zeptal jako takový 100% like. Jestli mi můžete vysvětlit nějak polopatě, jak je složité vůbec takovou nanoroušku vyrobit, respektive jak se s tím nanomateriálem, jak je složité s ním pracovat, protože vy jste předtím říkal, že to nepředstavujeme jako nějakou špulku niti, že jo, ale přesně tak to jsem si to třeba představoval, takže mě zajímalo. Čekajte, já se podívám, možná tady jednu mám, tak já si takhle škrnu. Takhle vypadá to. No, vlákna šitá, tohle ještě není svařované tím ultrazvukem. Ano. A tady vlastně, to, když to budete mít v ruce, tak to působí jako taková obyčejná textilie. Tohle to je vlastně laminářské netkané textilie. To znamená, když to dostanete, tak máte na roli takovýhle materiál, který vlastně působí naopak, jako kdyby to byla obyčejná textilie, takže s ní zacházíte úplně stejně jako s obyčejnou textilií, že v té výrobě vlastně máte střih, že jo, tak to nastřiháte, pak se to prošije, že jo, tady ta naše rouška, my nepoužíváme gumičky, ale ty šňůrky, aby to bylo vlastně takové kvalitnější nebo odolnější potom, nebo lépe se to zafixovalo na ten obličej, ale jakmile máte ten materiál, tak je to vlastně běžný materiál, běžný textilní materiál, z kterého se to dělá, takže na tom není nic mimořádného. Když to máte potom tu strojovou výrobu, tak tam zase ta role tím prochází a stříhá se to, až je tady schovám. Mě tak napadlo, když na chvíli třeba opustím tu současnou situaci nanoroušek, tak my v Česku jsme taky vynalezli a vyrábíme, ať to řeknu správně, fotokatalytické nanonátěry a nanočističky, které nějakým způsobem likvidují ty bakterie nebo ty viry, včetně koronaviru ve vzduchu. A mě zajímá, teďka v této době, byť jsou třeba většina těchto institucí a center upravená, tak třeba registrujete nějaký zájem větší právě z míst, kde se koncentruje více lidí, letiště, obchodní centra a podobně? No já to právě, já mohu mluvit zase jenom za ten e-shop Nanospace, kde tady ty věci tam mám jako doplňky. Primárně je to tam vlastně z toho důvodu, že to jsou vlastně produkty určené právě pro ty lidi s poruchou imunity nebo alergiky, kde třeba ta čistička, která má v sobě vlastně tu fotokatalytickou vrstvu, anebo nátěr, tam to použití rozhoduje, jestli máte dostatek světla třeba v ložnici nebo pokud. Já to tady mám, jak za mnou koukáte na ten dům, kde bydlíme, tak je to tady všude. Jo. Tady všechny vlastně stěny a stropy jsou natřené tím fotokatalytickým nátěrem, nebo když máte pak místnost, kde vám nejde denní světlo, nebo tam není ta UV složka, máte skla, která to filtrují, tak použijete potom tu přenosnou čističku, která se dělá v různých podobách. A funguje to tak, jak jsem vám říkal na začátku, že to likviduje ty bakterie, viry nebo alergeny. Tak my na tom e-shopu jsme zaznamenali obrovský nárůst poptávky a vyšší prodej. Já jsem si, co se týká těch nátěrů, nebo vlastně já jsem si konzultoval tady tu věc s oběma
výrobci jak s firmou Retap, která dělá ty čističky, tak s firmou Advanced Materials nebo FN Nano, kteří dělají ten nátěr, tak my shodně mi potvrdili, že vlastně ta poptávka převyšuje vlastně jejich kapacity, jo, že zvedli na maximum svoji výrobu. Jestli jsou tam letiště nebo další, tak to úplně nedokážu říct. Pravdu máte v tom, že vlastně na to, co my jakým způsobem se snažíme i komunikovat do veřejnosti, ale i k těm ministerstvům a vládě, tak je, že by se vlastně tady ty prvky té fotokatalytických, ať už nátěrnou čističek, měly stát standardní součástí právě těch prostor, kde se shromažďuje hodně lidí, což jsou ty letiště, já nevím, nějaké sportovní haly, supermarkety a další, že by to mělo, asi to poučení z toho krizového vývoje by mělo nést v sobě tady ty ochranné prvky, které by tady by fakt měly být standardem. Teď by mě zajímalo tak trošku váš jakoby čistě osobní názor, protože ono samozřejmě nedá se teďka předpokládat, jak dlouho tady s námi ta nepříjemná situace bude. Nicméně, když se ještě jednou vrátím k těm nanorouškám, tak vy už jste samozřejmě zmiňoval, že oni jsou pochopitelně o něco nákladnější než ty běžné roušky, které si dokonce lidé mohou třeba ušít i doma. Dá se třeba předpokládat, kdy by se takové nanoroušky mohly dostat jakoby mezi běžné občany, protože předpokládám, že v současnosti, když už je ta poptávka, tak je to třeba primárně jako ze zdravotnických zařízení nebo třeba s firem. No tak co já vím, tak právě ten Batis Medical, že co je ten vlastně tradiční výrobce roušek, tak jsem dneska zachytil nějakou zprávu, že montují někde na Ostravsku automaty na prodej roušek, jo, tak což už je vlastně ten B2C obchod. A pak další informace třeba od toho Spůru ve Zlíně a o čem uvažuje i firma Pardam, která má záměr vedle těch respirátorů spustit ty výrobu roušek, tak se to, vlastně ten Batis Medical už to začal dělat a u těch ostatních, včetně nás, my pořád vlastně o tom přemýšlím, jestli z toho to přeměnit na standardní produkt, tak de facto už to začalo a myslím si, že to nějaké, ne možná tak dlouhé době, že to bude opravdu běžně k dispozici určeným lidem. Vedle toho pak je firma Respilon, která mluví o tom, že teď mají nějakou jinou koncepci té roušky antivirové, kterou chtějí pustit do začíně agera, pustit do prodeje. Nevím, neviděl jsem ani vzorek, ale to jsou všechno signály, že tady podle mě během možná nějakých měsíce, dvou, že tady bude poměrně slušná nabídka pro toho koncového zákazníka. Napadají vás třeba takhle z hlavy některé další jako nanovýrobky, které by měly současné nepříjemné situaci pomoct? Jedna věc je filtrace vody, tak, která vlastně existuje, kde se vlastně pomocí těch použití nanofiltrů dá dokonce recyklovat úplně jakákoliv voda, uzavřít ten vodní cyklus, který máte třeba ve svém bytě nebo domě, tak tam je to všechno otázka vůbec změny konceptu a systému vlastně našeho existování, no, z toho centrálního distribuovaného na ten, ale je to i věc legislativní a si to říká jeden kolega, že je tady chlorová lobby. Co se týká té vody, vedle toho třeba, no, je to tak, no, ne, každý úžasný nápad, který už je hotový, tak se může okamžitě prosadit kvůli tomu, že je úžasný, ale vždycky prostě ten trh je nějak obsazený. Ale ještě k té ochraně, kromě těch roušek a respirátorů, jsou to ještě takové ty různé nákrčníky, které se vyrábějí, které právě Respilon s tím přišel jako první, ale teď se to objevuje už i dalších výrobců, které mohou být trvalou součástí. Oni už to, řada lidí to nosila, ale určitě to procento bylo malé, třeba v dobách, já nevím, v vozovkách obyčejných chřipek, jo, mm-hmm, které vlastně jsou i módním doplňkem. Jo, a to už je fakt regulární součást oblečení, která není jako nějaká rouška, kde přece jenom to působí nemocničně, ale je to barevný designový šátek. Vím, že i módní výrobci uvažují o tom, o vytvoření nějakých, já nevím, respirátorů, které budou designové, tak nás můžou čekat i takové prvky, kde právě budou ty nanotechnologie. Vím, že se i něco takové už připravuje, ale to všechno zatím pod pokličkou, takže takové věci se mohou objevit. Jo.
Jasně, takže další taková hudba budoucnosti, třeba už blízké, dá se říct. No, možná velmi, velmi blízké. Vlastně. A mě by ještě zajímalo, vy jste vlastně kromě průmyslové elektrotechniky studoval také sociologii a psychologii a věnujete se jim. Udělal jste si už třeba osobně nějaký právě psychologický nebo sociologický výzkum o současné situaci? Třeba nějaký, který by nás mohl zajímat? Nejsem výzkumník, já jednak té psychologii se věnuji jako v té klinické podobě, ale to tady s tím má možná společnost spíš toho, že se lidé vlastně dostávají do větší úzkosti a dekompenzují se vlastně přílivu prostě těchto ohrožujících informací, ale to je úplně jiná kapitola. Ale a o tom přemýšlení možná z toho sociologického pohledu na takovém širším rámci, co vlastně teď zažíváme. Jo? Tak člověk evolučně je nastavený tak, že to, jak zažívá svět, takže je v iluzi, že to je tak na pořád, jo? Že to vždycky tak bylo a vždycky to tak bude. Jo? Mm-hmm. A jako žijeme v iluzi nesmrtelnosti ono to má jakoby zase svoje evoluční důvody, protože kdybychom si najednou uvědomili, že všechno vlastně jenom tenhle okamžik a může úplně tak bychom se z toho opravdu asi zbláznili a nedokázali bychom fungovat, tak to má tady ty evoluční důvody, je to tak, jo? Ale je to iluze, jo? Iluze trvání, iluze nesmrtelnosti, iluze neměnnosti, která mm-hmm. nám pomáhá prostě být klidní a dobře fungovat, ale to, co vlastně ta doba, co se stalo, tak ukázalo, to vždycky říkám, že to je takový velký imperativ, ukázalo na tu křehkost bytí, křehkost i civilizace v tom uspořádání, jak je, a zároveň, jak to vlastně ty reflektory posvítily na ty nanotechnologie, ale nejen, jo, i třeba na 3D tis, víte, ty úžasné věci, co dokázal pan Průša se svojí firmou udělat ty vlastně štíty a tyhle, tak to ukázalo jednu věc, že vlastně ty technologie jsou v situaci, kdy opravdu mohou měnit ten svět v nějaké nové podobě. A já jsem se včera, jsme si o tom povídali večer s Táňou Lemon, jako šéfka Google, a je takový velmi progresivní člověk, který vidí opravdu ten svět podobně, tak jak se třeba na ním dívám já, řada dalších lidí, kteří se pohybují kolem moderní technologií, že vlastně ten nový svět toho 21. století bude vypadat úplně jinak a to, co se odehrálo, to možná vlastně bude fungovat jako takový technologický skok nebo zlom, ať už se to bude jednat na třeba školství ve způsobu vzdělávání nebo ochrany a té stability. Jo. Já, tak jak já se dívám na ten svět té blízké budoucnosti, tak to je svět, který jednak je globálně propojený v jedné síti, ale díky technologiím je lokálně velmi vlastně nezávislý, stabilní a odolný. Jo. Jo, když si představíte vlastně síťový model, tak tam ty jednotné, tak tam vlastně je propojený každý s každým v jedné síti. A když se udělá trhlina, tak ta síť pořád dál funguje. Jo. Když je ten svět založený na tom hierarchickém nebo na tom vertikálním modelu, že se všechno řídí nějak ze zora a rozbíjá se to dál, jo. Tak když se objeví trhlina někde v té vertikále, tak se to celé začne bortit jako domeček z karet. Jo. A když si to přenesem do toho, co se tady teď dělo, tak někde mohlo být nějaké centrální zásobování ochranných pomůcek a ono nebylo, nebo nefungovalo to a než vlastně to, tak ono se to celé zbortilo jak domeček z karet, ale vedle to vlastně ta síť těch jednotlivých těch technologů, kteří začali něco vytvářet a vyrábět a dodávat v těch místech, tak vlastně začala zajišťovat tu ochranu proti té, já nevím, pandemické hrozbě. Rozběhla se ta síť. Tak já, a nejenom já, tak my vlastně technologové, nebo lidé, co se točí kolem těch, jak digitální, tak pokročilý materiální technologií, takhle my vlastně vidíme ten svět a to, co se, když se to dáme do toho rámce sociologického nebo socioekonomického, tak to, co se stalo, může být opravdu tím technologickým zlomem nebo skokem tady k té podobě společnosti, ke které ta společnost stejně spěla, jo, tak jako tak, ale tohle vlastně to může urychlit, takže vnímám to jako velkou krizi, možná tím, jak jsme pořád té iluzi, jak si říkám, tak ono teď se to nějak uvolní a ten svět bude pokračovat dál takový, jako byl, ale on nebude. Nebude. A ta post-covidová doba, jak to můžeme říkat,
bude pravděpodobně vypadat velmi jinak, ale může paradoxně prostě urychlit tady ten přechod vlastně na ty nové technologie, které nás potom uchrání v té lokální existenci a zároveň posílí tu naši globální tu síťovou propojenost a soudržnost. Jo? Má to tyhle ty dvě roviny. Tak se na to, když jste se ptal na ten sociologický nebo socioekonomický pohled, tak se na to dívám a to je takové to rifkinovské, ta změna toho paradigmatu, jo? Že to není inovace. Ne? Se všichni, jste ty státy inovují a průmysl 4.0, 5.0, já nevím co, všechno tyhle ty bláboly. Neinovují, ale pořád vlastně jako vidí ten svět to 20. století, ale on takový ve skutečnosti není. Jo? A ta pandemie, ta nám to ukázala naplno. Výborně. Pane inženýre, poslední otázka. Vy už jste o tom taky hovořil poměrně obšírně. Mě zajímalo teďka úplně ve stručnosti, jako úplnému lajkovi, kdybyste mi mohl říct, že až pomine ta situace, kdy budeme nanotechnologie řešit primárně v souvislosti s koronavirem, tak jak nám mohou třeba pomáhat v budoucnu? Jak nám mohou ten život usnadnit v budoucnu? Co třeba od nich můžeme očekávat a podobně? Tak nanotechnologie, to už je otázka na ty hlavní směry využití, kde jednak jsme mluvili o té senzorice, která potom ve spojení s umělou inteligencí změní vlastně celkově fungování zdravotnictví nebo ochrany našeho zdraví. Jo, že to bude víc vlastně člověk plus technologie bude vlastně ten první stupeň ochrany a pak bude nějaká speciální péče, tak jako dneska, já nevím, když budete mít nějaký chytrý nárok nebo dínky, jak si sledujete, pak kolik jste ušel kilometrů a tak si představte, že si budete zodpovědný za vaše zdraví, budete si to sledovat, možná budete napojený na nějaké cloudy, budete si platit nějakou službu, jako si platíte dneska Netflix nebo Spotify, tak bude nějaká služba technologická, která bude kontrolovat vaše zdraví, nebo kde vlastně budete na to napojení a bude to vaše individuální odpovědnost ve spojení s tou technologií a pak bude už nějaká velmi specializovaná péče, tak ta senzorika má potenciál to přeměnit tímhle směrem a tam vidíte, že firmy typu Apple a Google jdou tímhle tím směrem a vlastně jako vysoce personalizovaná ochrana zdraví plus tam jsou možné potom kombinace s nanoroboty a nanosenzorikou, která umí i injektovat léky a tak. Tak to je jedna věc. Druhá věc jsou nové materiály. Jo? A někdy říkám, že přijde doba grafenová, a ten grafen je jeden z takových těch zázračných materiálů nanotechnologů, že vlastně končí to takové to tradiční strojírenství a obrábění a ať už to budou 3D tisky, nebo v České republice máme unikátní koncept holografického 3D nanotisku, kde vlastně pulzlem laseru a holografickým obrazem dokážete během zlomku sekundy vyrobit předmět. Jo? Jsou vlastně takové, které si matematicky vlastně vytvoříte a máte ho z nanopřesnosti. To jsou věci, které už mají za sebou proof of concept a není to vůbec nějaká taková báchorka z sci-fi, ale jsou to fakt reálné věci. Takže ty materiálové technologie tady v tou kombinací vlastně změní způsob nebo ty nanotechnologie nebo pokročilé materiály změní úplně způsob výroby a i transportu předmětů, jo? Že putování digitálních obrazů a výroba fakt lokální, takovýmhle buď holografickým nanotiskem nebo 3D tiskem, 4D a tak. Tak to je ta oblast jako materiálová a výrobní. A pak je vlastně energetika, která dneska je pořád centralizovaná, ale vlastně přesune se, ať už s tím někdo souhlasí nebo nesouhlasí, tak jde vlastně tím směrem využívání obnovitelných nebo nových zdrojů, které nejsou koncentrované na jedno místo, ale jsou dostupné všude. Jo. Ať už to bude výroba elektřiny z různých panelů solárních nebo vylepšených nanomateriály, že se ta energie dá vyrobit i z kapek vody, rozdílen potenciálu a tak, anebo pomocí Jany Vodíku a dalších pohybových senzorů, no spíš kombinací toho všeho, plus teda šetření energie pomocí jak ty vyspělých materiálů, tak je to úplně nová energetika, která vlastně dokáže tu energii pro váš byt, dům, vaše přístroje vyrobit na tom místě, kde jste. No, takže ty elektrárny a ty distribuce, tak to je podle mě to už de facto
to skončilo nebo končí. Jo, proto mě třeba rozčiluje investování do výstavby nových elektráren, a kde to, podle mě to, tam jde jenom o to vydělat na něčem. Ještě peníze, ještě z toho trhnout něco, než to skončí. A tohle, když domyslíte, tak vlastně ta energie jako nějaká komodita de facto nebude zajímavá. A může vlastně i to, i všechno, ta lokální výroba na toto přejít na tu technologickou úroveň a být to součástí těch vašich chytrých hodin, kde se sleduje vaše zdraví, tak ten dům si vyrábí, co potřebuje. A není tam nějaká centrální distribut velkých nějakých elektrán. Tak si představte ten svět, že bude fungovat takhle a pak vlastně ty nanotechnologie hrajou roli jak v té senzorice, tak vlastně v té výrobě, v těch pokročilých materiálech, tak i v té energetice, kde je vlastně ta pokročilá výroba z těch obnovitelných zdrojů plus skladování, ať už to budou baterie nebo nějaké vodíkové články. A no, jako těch je třeba jenom technologie umělé fotosyntézy. Jo, těch technologií je daleko, daleko víc. A pak si zkuste představit tu společnost, jo, že vlastně vy máte účet někde na cloudu lékařský, jo, kde si sledujete, jste zodpovědný za své zdraví. A možná si platíte, jestli chcete mít nějaký upgrade na speciální péči, je to na vás. Váš byt si vyrábí tu energii, jak potřebuje. Jo. Platíte možná nějakému novému Google, nebo nevím, jo, komu za to, že vám udržuje to zařízení, aby fungovalo, jako službu, jako si platíte Spotify, tak si platíte nějaké energetické Spotify. Jo. A vyrábíte si předmět, tak když se vám něco rozbije, tak tam máte někde prostě nějakou něco, co vypadá jak mikrovlnka, ale to holografický, no vždycky si zase koupíte ten předmět, uděláte si jeho personalizaci pro váš účel a s tím tlačítka si ho vyrobíte. Tak zkuste si představit ten svět, že může někde, a možná to není moc daleko, že může vypadat takovým způsobem. Kupujete si služby, platíte si to, co už jste dneska zvyklí u toho telefonu nebo hudby, nebo tak si platíte i v těch dalších oblastech. Jo. A žijete prostě v tom místě, kde jste, a jste zároveň propojení s těmi všemi lidmi a platformami po celém světě. Tak to se máme na co těšit. To se máme na co těšit. Já si myslím, že jo. No. Já si myslím, že to bude fajn. Já se těším. Tak věřme, že to bude v blízké budoucnosti. Pane inženýre, mnohokrát děkuji za váš čas a hlavně přeju pevné zdraví. Mějte se fajn. Já taky děkuji za pozvání.